No tak dneska je 29.8. a vlastně úplně přesně 60 let od světové premiéry slavné a možná trošku skandální a kontroverzní skladby 4,33 ticha pro klavír nebo pro orchestr, jak to můžeme nazvat, Johna Cage. My už jsme tu skladbu 4,33, to už jsme měli jednou v Domě umění před 7 rokama asi a tu radiofonickou to už jsem taky slyšel. Takže asi je to program takový, že když by člověk přišel, tak kurva, co to má znamenat. Možná můžeš ukázat na kameru. Aha, toto, jo, jako, tak toto jsou noty vlastně, no. Tady je potom toto. To je titulní strana a tady jsou vysvětlivky a tady je potom jakoby notový text. Všechno. Během 10 minut na terase venku v atriu zahraje Pure Citizen skladby Sonic Youth, kteří zase interpretovali Johna Cage. Že vás mohu přivítat na zahájení dnešní výstavy, která je součástí 55. ročníku festivalu Bezručova Opava. A nejen to, tato výstava je součástí širšího projektu s názvem Na houby for John Cage. Tento projekt zahrnuje doprovodné pořady a festival Pohyb zvuk prostor. Výstava Na houby for John Cage se nachází v prostoru Gottfried, dále v bývalém divadelním klubu vedle Slezského divadla, v galerii Cela a v Hovornách pod hlavní poštou. Představuji jako dva kousky. Jeden je tady v Gottfried, což bylo během vernisáže, kdy jsem vlastně poprosil dirigentku, aby přistoupila do rohu, dal jsem jí dva fixy. Roh je taková pomůcka, aby ty stěny byly blíž pohybu kreslení a aby z paměti zadirigovala skladbu, kterou si vybere. Ona zadirigovala jednu krátkou skladbu od Ily Hurníka. Já jsem tohleto zvolil kromě jiného, že vlastně teď poslední dobou sám jako kreslím hodně v rohu, taková jako osobní disciplína, že hodně času trávím v rohu a třeba tam jenom stojím a čekám na okamžik, na důvod pro to něco nakreslit. Je to hokej. Je to hokej. Ale je to bez názvu. Prostě to nespletli. Není popsaný takhle. Jmenuji se Bez názvu 2012. Ještě s náma spolupracoval Jiří Rouš. Ta naše instalace konkrétně aplikuje nějakou herní strategii na tu samotnou hudební skladbu. Je to nějaká hudební kompozice, která se rozvíjí v čase podle toho, jak hrajete
tom hokejišti s těmi hráči. A čím víc útočíte, tak tím vaše zvuková část té kompozice je agresivnější a více emotivní. Měl by vás motivovat naopak zase větší agresivitě ještě v té hře. V tom sportu je to důležitý aspekt. Já jsem chtěla vlastně vytvořit takovou neviditelnou, viditelnou partituru pro toho prostora. Hlavně mi šlo o stopu, tak jsem chtěla vytvořit nějakou stopu v tom prostoru. Samozřejmě jsem taky chtěla, aby vlastně tu stopu žila svým životem. Takže kdyby se někdo třeba o to otřel, tak aby vlastně ta křída se nějak vlastně odešel jako z toho prostoru, jako i na toho člověka. Já jsem teda toho plná, ale... Martin Klimeš se svým týmem z Bludného kamene opět ukázal, že i s tím málem, co město dá, lze vytvořit velký projekt. A přejme si, aby to ocenili i ti radní, i ti všichni Opavané, aby se konečně přišli podívat na to, co tady Martin na ten měsíc přinesl do Opavy. Jo, tak já jsem byl sám rád, že přijelo spousta vystavujících tvůrců, jako i z ciziny, ze Švýcarska, z Rakouska, z Německa, a z Česka samozřejmě plno lidí a všichni z toho měli dobrý pocit, tak samozřejmě, že z toho mám i já dobrý pocit, jo, tak...